Dnes jsem si pro vás připravil speciální téma – sociální sítě. Téma jsme probírali s mými studenty informatiky a musím říct, že zatímco programování, tvorba grafiky či stavba počítače vždycky zaujala pouze určitou část publika, tentokrát bylo vidět, že jsem se s tématem trefil do černého a zaujal v podstatě všechny. A aby ne, zejména mladí lidé vnímají sociální sítě jako příjemnou zábavu, takže si pojďme o ní něco říct. Předně, jaký vůbec znáte sociální sítě a jaký používáte? Myslíte si, že ta vaše síť je obecně ta nejoblíbenější? S nejširším publikem? Tipněte si síť s největším počtem uživatelů. V mých třídách se velmi často vysoko umisťoval TikTok. Ale pravda je taková, že tahle síť frčí hlavně mezi těmi nejmladšími. Instagram, WhatsApp a YouTube se svým umístěním na 4., 3. a 2. místě odrážel v podstatě očekávání žáků. Naopak Facebook, jako socka pro boomery, mnohdy deváťáky vůbec nevyužívaná, dost často studenty překvapila. Přece jenom generace jejich rodičů má ještě určitou váhu a to Facebooku vynáší pozici nejužívanější sociální sítě. Mimochodem, kolik byste si tipli celosvětově počet aktivních uživatelů sociálních sítí? V roce 2024 bylo tohle číslo odhadnuto na 5 miliard. To je docela hustý na to, že Země má 8 miliard obyvatel, včetně kojenců, divochů v amazonských pralesech a eskimáků figlů. Tak, a teď už proč jsou teda pro nás sociální sítě takovým magnetem? Když o tom mluvím s žáky, velmi často zmiňují snadné zahánění nudy. Jasně, super videa s kočičkama nebo rychlejma autama, proč ne, když člověk stojí na zastávce a čeká na autobus. Dalším plusem je spojení s přáteli. Přesně to byl ostatně důvod, proč sociální sítě kdysi vznikly. Umožňují nám si popovídat s přáteli, kdykoliv, kdekoliv, sdílet společně, co nás baví, co se nám líbí. Pecka. Třetí bod už tak jednoznačně happy není. Občas se totiž připojujeme k síti jen proto, že máme strach, aby nám něco zajímavého neuteklo. Pokud jste někdy zažili ten pocit, že teď se musíte kouknout na Instagram, protože teď tam profrčí něco, o čem bude mluvit celá třída a vy budete out, tak to je přesně ten moment, kdy se z vaší zábavy stala závislost. Má to dokonce anglický název FOMO, Fear of Missing Out, a je to lékařská diagnóza. Takže jak? Sociální sítě můžou být fajn na chvilkový zahnání nudy. Můžou být i nápomocný. To třeba, když na nich hledáme inspiraci k nějakému našemu koníčku, recept na vaření, tipy na výlet, recenze na počítačové hry, anebo když hledáme dávno ztraceného kamaráda. To je přesně můj případ. Kámoš ze 4. třídy, 30 let jsme se neviděli a najednou bum, bafne na mě z netu. Super. Ale musíte si uvědomit, že sociální sítě už tu nejsou dávno pro vás. Od té chvíle, co si pár biznismenů všimlo, že se lidem tahle forma zábavy líbí, začali přemýšlet, jak ji proměnit na prachy. A vymysleli sociální algoritmy. Ty vám předkládají obsah podle toho, co chtějí, abyste viděli. V dřevních dobách Facebooku bylo možné prohlížet příspěvky podle data, kdy byly na síť přidány. Byla to ta doba, kdy byly tyhle sítě opravdu hlavně o spojení mezi přáteli a tomu odpovídal i obsah. Jenomže, když se rozhodli tihle cápci v buřinkách váš čas na sociálních sítích proměnit v jejich peníze, potřebovali, abyste tam strávili co nejvíc času. Protože pak vám mohou podsunout co nejvíc reklam a ty se rovnají právě těm penízkům. Takže žádný takový, že vy budete rozhodovat o tom, co vám sociální síť ukáže. Rozhoduje to o tom program, algoritmus, kterému je úplně ukradený, zda je to pro vás prospěšný či nikoli. Jeho jediným účelem je udržet vás co nejdéle na síti. A tak vám podsouvá to, o čem ví, že vás zaujme. Ať už jsou to roztomilý koťátka nebo výbušný fake news. Je mu to jedno a vy, pokud něco takového netušíte, se necháte snadno nachytat a klikáte a swipujete jako o život. Ačkoliv původně jste měli v plánu odpovědět kámošům, kamarádkám jen na pár příspěvků a jít pryč. Zkrátka a dobře, sociální sítě jsou jako balíček chipsů. Chcete ochutnat 1, 2, 3 kousky a najednou koukáte, že celý pytlík je prázdný. A vy máte žaludek plný soli a tuků.
Budete díky tomu tlustý jako bečka, natáhnete brzy brka na infarkt a přestože to všechno víte, tak si ten balíček chipsů příště rozbalíte znova. Tak přesně fungují sociální sítě. To je jen tak pro info. Jestli jste to nepostřehli, tak zatím jsme mluvili o tom, co se nám na socnetech líbí. Teď si řekneme, co nás štve. Kyberšikana. Jasně, všichni o ní víme, ale není to jen to, že někdo ukradne vaši diskrétní fotku bez svolení a pak vás ve spodárek zesměšňuje na internetu. To je jasný zločin a je to na policajty. Kyberšikanou ale můžete vnímat i to, když prostě někdo hejtuje vaše příspěvky. Nebo když někdo o vás něco nepěkného napíše a vy vidíte, jak mu to ostatní lajkujou. To se prostě na sociálních sítích stává a pokud je to častěji, tak to zlomí sebesilnější osobnost. Fake news a dezinformace. Jo, tak tohle je téma na samostatnou přednášku, protože tohle je fakt průser. Jakože fakt naprosto bez nadsázky. Tak třeba, ptal jsem se studentů, kolik si myslí, že Američanů před 30 lety věřilo, že Země je placatá. Tedy před 30 lety na začátku 90. A kolik si to podle nich myslí dneska. Na Američany jsem se ptal, protože jsou ta čísla snadno dohledatelná. Ne, že bych si o nich myslel něco špatného. Každopádně dnešní deváťáci odhadují, že na konci 20. století že je Země placatá, myslelo něco mezi 30 až 50% Američanů. Jasně, pravěk. A dnes je to prý něco mezi 5 až 10%. Nevím, co si myslíte vy, ale moji žáci byli neskutečně překvapeni, když jsem jim řekl, že zatímco v 90kách byla víra v placatou Zemi ve skutečnosti pod hranicí 5% a v podstatě se ani nesledovala, protože fakt kulaté Země byl obecně přijímán. Dnes je to 10 až 15% lidí, kteří ve větší či menší míře věří v placatost Země. To je 3krát víc blbosti než před 30 lety. Tak tomu říkám pokrok. Ano, dezinformace tu byly i bez sociálních sítí, ale jsou to právě sociální sítě, které jim dávají vživnou půdu a možnost se tak jednoduše šířit mezi lidmi, kteří neradi přemýšlí. Mimochodem, to vy nejste, protože takoví lidé asi nebudou sledovat kanál Info do kapsy, že jo? Takže v tomhle vám gratuluju a držím palce. Co tu máme dál? Ztráta soukromí. Tak asi pro vás nebude nic objevného, když řeknu, že sociální síť, na které jste činní už nějaký ten pátek, toho o vás mnohdy ví víc než vaši rodiče. Asi vám je to šumák, ale je dobrý to vědět. Protože když vás někdo dobře zná, není pro něj tak těžký vás ovlivňovat a asi málo kdo chce, aby jeho chování řídil někdo jiný. Bohužel to sociální sítě rády dělají. Třeba když vám podsouvají příspěvky plný emocí, většinou negativních. Protože není jednodušší cesta, jak ovládnout člověka, než mu podsunout strach, zlobu, nenávist, závislost na sítích. Vzpomínáte ještě na FOMO? Tak, to jsme probrali klady a zápory sociálních sítí. Mým úkolem nebylo ukázat vám sociální sítě jako absolutní zlo, to fakt jsem neměl v plánu. A samozřejmě jim ani nejsou. Dá se na nich najít spousta benefitů, pokud je teda využíváte plánovaně a s rozmyslem. Ne, pokud se vy necháváte využívat jimi. Čas je to nejcennější, co v životě máte. Zapřemýšlejte, jak si moc zpětně ceníte těch 10 hodin, který jste minulý týden nebo minulý víkend strávili na Instagramu nebo na TikToku. Když jsem se studentů ptal, ať si vzpomenou na něco pěkného z vánočních prázdnin, tak někdo jmenoval nadšení z překvapivého dárku, jiný výlet do running sašibaru, další sledování vánočních pohádek, ale nikdo, kurva fix, opravdu nikdo, neřekl, ty vado, těch 15 hodin na Instači a 30 na TikToku, to bylo fakt super a ty reels, který jsem viděl, naprosto neopakovatelný. Takže prostě a dobře, naložte se svým časem, jak sami uznáte za nejlepší.
Vybudujte si super figuru v gymu a holky na vás půjdou jako si na med. Naučte se programovat a díky tomu získáte super placený job. Vypilujte si hru na klavír, klávesy, kytaru, pak před váma smekne každý posluchač. A nebo prostě zkoukněte co nejvíc memoir reels na světě a nasypte těm týpkům s buřinkama nějaký doláče za zhlédnutý reklamy. Bye.